BBC natočila dokument o Evropské unii. Lidi míní, že to má být jaksi odpověď na to, že je neustále atakovaná s tím, že podporuje anti-Brexit, tedy zůstat v Evropské unii a že je zaujatá proti, nebo zaujatě informuje proti Brexitu. Nevím, jestli to takhle je, lidi si myslí, že to tím asi bude. Každopádně vypustili teďko nedávno dvojdílný dokument o Evropské unii, který je tedy dost alarmující. Mimochodem je docela vtipné, že ho nechali natočit belgického režiséra. On to i komentuje, takže můžete slyšet ten jako neanglický přízvuk. Slovo kritický je slabé slovo. Oni tam vlastně v záběrech, které jsou částečně jakoby utajovaně natočený, částečně ne, tak vlastně ukazuje. Vidíme Guye Verhofstadta a jeho spolupracovníky, jak jednají o Evropské unii a jak jim to přijde ohromně zábavné. Se smějou tomu, jak si budou porcovat Británii a je to teda docela maso. Dost mě udivilo a docela i šokovalo, že BBC to udělala. Respektive to nechala udělat toho belgického režiséra. Zároveň je vtipné, že to nechala udělat belgického režiséra, protože kdyby to nechala udělat Angličana, tak by to bylo asi, víte co, bylo by to trošku jiný, než když to udělá ten jakože Evropan, dokonce přímo Belgičan. Takže myslím si, že ještě se podívíme. Já vám dám odkazy na ten dokument, ale je jenom v angličtině. Já netuším, jestli, já si dokonce myslím, že Česká televize by to v životě nevysílala, protože Česká televize, kdyby viděla, co všechno se tam říká, tak by jí hrůzou upadly vlasy. Takže nevím, jestli přijde do kin nebo tak. Jestli chcete, zkuste ho někdo dobrovolně přeložit. Já to nestíhám, já mám co dělat, abych přeložila svoje věci, které jsem teď natáčela. Ale nebo pokud někdo chce to přeložit, nebo chce mi pomáhat překládat, titulkovat takovýhle věci, které se k vám jinak nedostanou, tak mi když tak dejte vědět, napište mi buď na janina@zlondina.cz, prosím vás, mail mám na cz, stránky jsou na com, anebo přes sociální sítě, prostě dejte mi vědět, nebo mi napište do nějak do komentáře, nebo nějak na sebe kontakt. A já budu moc ráda, když mi s čímkoliv jakoby takhle pomůžete, a aby jsme mohli vlastně zveřejňovat ty věci a jako šířit je. Já bych byla moc ráda, kdyby Česká televize, která jinak adoruje věci od BBC, tak by se toho chytla, ale já v tom nemám důvěru. Ale třeba nás překvapí a už to překládají. High-level international diplomacy. Did you see it? Yeah. But we've seen how desperate the situation is. And then they say, no, but we promised to leave. And that is not leave. It is not leave enough. Yeah. No, it's leave, but not enough. Because people are going to think it's a sale. It's not a sale. Oh, yeah. You're not there, eh? You're not very close to a solution, eh? No. They will stay. The worst possible outcome.